Tak kamarádi, a já jsem vám chtěl ukázat jednu věc. Ještě. Je to Reels malý z přírody. Před 14 dny nebo třema nedělama zpět. Vzpomenete si na nechutný Reels z přírody, jak jsem tady ty slizy po žabičkách, ty vajíčka žabiček vám ukazoval. A říkal jsem, že teď nemůžeme ani šahat na rybník, i kdybychom chtěli, i kdybych já chtěl. Protože jsou tam půlci a to je důležitější než celý člověk. Jo, než celý zájmy tady zlodějů. Jo, a černot. Takže prostě čekalo se, až se vylíhnou půlci. Podívejte se. Co vidíte? Tady proti tomu světlivýmu jsou vidět, ale jinak jsou jich tady tisíce, jo? I jsou tady větší už daleko, který se vylíhli dřív. Je to krásný a jakoby, jako příroďák já samozřejmě mám zájem, aby příroda zkvétala a tohle je pro mě důležitý. Tohle tady má smysl, ne vožralci a ne zlodějové. Ne nějaký čtyřkolky a takový. Určitě tohle má smysl, přátelé. A proto já, kdyby tenhle ten rybníček byl bezpečný a staral se o něj někdo, tak já proti tomu vůbec nic nemám, aby tady třeba se krásně množili minimálně jenom, nejenom tyhle ty žabičky a tyhle ty půlci krásní. Jo? Takže to je Reels 11. dubna 2024. Půlci už se líhnou jako blázni. Jo? A samozřejmě chtělo by se to postarat o rybníček. Čauky.